No, přátelé, a teď se podívejme, co se tady objevilo před 5 hodinami na Hindustan Times. Podívejte se na to. Čili taková stížnost nebo protiargumenty Ruska ve věci takzvaného masakru v Buči na půdě OSN. Monstrózní provokace Ukrajiny a britských podporovatelů, tedy režimu, že, místnímu Volodymyra Zelenského. Jo? Tak to je zajímavé, já to rozdělím na části a to si teda určitě představíme. Tak si dejme první část, jo, ruské reakce na ten masakr v Buči, takzvaný. Tady je Dmitrij Poljanský, ruský, tedy zástupce stálého představitele v OSN. Tak na ulicích malého ukrajinského města Buči byla nalezena mrtvá těla, tedy poblíž Kyjeva. Všechna ta těla měla svázané ruce. Tak pobočky těch všech západních médií jednomyslně hodili tento masakr na Rusko. A Buča byla úmyslně a trvale považována za ukrajinské mučednictví, za předmět ukrajinského nebo událost ukrajinského mučednictví a údajné ruské brutality. Toto místo se stalo takovým umělým nebo kvazi povinným místem pro jakoukoliv delegaci, když přijeli do Kyjeva, tak je to odvezli do té Buče. V tomto propagandistickém cvičení veškerá vina byla hozena na Rusko navzdory prohlášením a nesrovnalostem. V té verzi těch událostí, v ukrajinské verzi, a bylo to úmyslně odmítnuto, jo, ty nesrovnalosti, které se vyskytly potom. Pokud si vzpomínáte, tak se to dostalo snad až k Mezinárodnímu soudnímu dvoru, který to zamítl, nebo nevyhlásil to za válečný zločin. But let's ask ourselves a simple question. Ale dejme si sami sobě jednoduchou otázku. Do we know what really happened in Bucha 3 Víme, co se opravdu stalo v Buče 3 roky potom? years ago? Nebo teď tedy před 3 lety? Do we care about the truth? Staráme se opravdu? It's obvious that as far as the Kiev regime and Je zřejmé, že tak, jak kyjevský režim its western backers are concerned, they a jeho podporovatelé jsou znepokojení, definitely don't. tak to definitivně, tak oni to prostě neuznají. And they don't want the others to ask these questions A nechtějí, aby ostatní se ptali na nepříjemné otázky. They feel quite comfortable in the bubble of lies Oni se cítí komfortně v bublině lží about Russia, which they have o Rusku, been consistently inflating for at least 2 decades. jo, které nafukovaly, že jo, ty věci proti Rusku při minimálně těch 20 let. And since the Bucha hoax is one of the core elements of this A zdá se, že ten podvod v Buči byl jeden ze základních elementů bubble, the West is aggressively této bubliny protiruské resistant to any attempts to question the Bucha narrative. a samozřejmě Západ jako odolává jakémkoliv snahám o zpochybnění toho příběhu v Buči. I have no doubts that today in their statements our Nemám žádné pochybnosti, že i dnes Western colleagues will label our meeting, quote, označí západní
představitelé a novináři naší schůzku Russian propaganda and manipulation. Za ruskou propagandu a manipulaci. End of quote. Ignoring facts and testimonies that they will hear. Ignorujíce fakta a svědectví, které se tam vyskytly. That's their well-known tactics to ignore truth and To je jejich známá taktika ignorovat pravdu uncomfortable facts. a nechat a věřit teda komfortním faktům. But as we all know, facts are stubborn things. Ale jak všichni víme, tak fakta jsou jako tvrdohlavá věc And it's hard to dismiss strong evidence. a je těžké odmítnout silné důkazy. Therefore, we intend to briefly revisit today A proto my chceme provést teď dnes revizi, takovou krátkou, the events of end of March, beginning of April 2020. ty události z konce března a začátku dubna roku 2022. First of all, it is important to recall the context Především je teď nutné vyzvat, tedy soustředit se na kontext té události. of these events. As you all know, Russia started its special military Jak všichni víte, tak Rusko začalo svoji speciální vojenskou operaci 24. února 2022 operation on February 24, 2022. And by mid-March, Russian troops have advanced a v polovině března ruské jednotky postoupily as far as outskirts of Kiev, including Buchi. až na předměstí Kyjeva, včetně tedy zabrání vesnice Buči. But since we were from day one prioritizing a diplomatic Ale ačkoliv jsme od prvního dne dávali prioritu diplomatickému řešení solution over a military one, nad vojenským, by that moment, bilateral Russian-Ukrainian talks on how to end this conflict proceeded tak na těch jednáních bilaterálních mezi Ruskem a Ukrajinou, to jsou ta známá jednání, že Istanbul, Minsk, first in Minsk and then in Istanbul. And by the middle of March 2022, our a v polovině března 2022 negotiators initialed a draft agreement which naši představitelé nebo zprostředkovatelé navrhli tedy text, prostě zpracovali návrh na ukončení bojů, contained principles acceptable both to Russia and Ukraine. aby to bylo přijatelné pro Rusko i Ukrajinu. To je ta známá Istanbulská dohoda. Given such a progress, as a gesture of goodwill, Russia Tak při tomto vývoji jako gesto dobré vůle, tak Rusko took a decision to voluntarily withdraw from a number se rozhodlo dobrovolně se stáhnout z velkého počtu nebo z několika, of northern regions of Ukraine, including the tedy z několika částí severní Ukrajiny, včetně Kyjeva, Kiev Oblast, where Bucha is situated. tedy z oblasti Kyjeva, kde i leží i obec Buča. To give you an idea, we will show you a slide with two Abychom vám teda to trošku přiblížili, tak to vám tady ukážeme dva diapozitivy, maps depicting the territory controlled by my country. které ukazují to území ovládané teď Ruskem a ten stav předtím. Všimněte si, že říkal slide, jo, ne slate, jak říká Kalousek. Kalousek říká diapozitivum slate, jo, dokonce v televizním svém vystoupení, kdy si to říkal, už jenomže slate není diapozitiv, slate je něco jako zahradní rýč, tak takové máme tady experty. In Ukraine on March 15 and April 5, and you will Tak 15. března a 5. dubna, čili ten návrh dohody byl přijatelný pro Rusko i Ukrajinu. given such a progress as a gesture of Na základě toho, jak jsem říkal, toho vývoje, tak Rusko udělalo gesto. goodwill, Russia took a decision to voluntarily withdraw from a number of northern regions of Ukraine, including the Kiev Oblast, where Bucha is situated. Tedy včetně Kyjevské oblasti a vesnice Buča. To give you an idea, we will show you a slide with two maps depicting the territory controlled by my country in Ukraine on March 15 and April 5. And you Jo, tak tady vám ukážu diapozitiv se situací tak pro informaci 15. března a 5. dubna v té dané oblasti. will see the difference. Uvidíte rozdíl.
Tak vlevo 15. březen, vpravo 5. duben. Jo. To červené to jsou samozřejmě ruské, to je držené, to je území držené Rusy. No a tady vidíte, že Kyjev už tam, že odtamtud odešli Rusové, čili ne, že byli vytlačeni, že statečnou ukrajinskou armádou, jak se to prezentovalo potom. But as everyone knows today, these peaceful efforts tak jak každý ví, tak tato mírová úsilí were derailed primarily by our British colleagues byla vykolejena primárně především britskými kolegy, convinced Zelensky that if he rejects this kteří přesvědčili Zelenského, že když odmítne peace offer and opts to fight for Western geopolitical nabídku na mír a zvolí boj proti Rusům, interests, he will be able to defeat Russia with the economic že bude schopen porazit Rusko s ekonomickou and military support of the West. A vojenskou podporou Západu. And the ambitious and narcissist Ukrainian president A ambiciozní a narcisistický ukrajinský prezident, tedy Zelenský, fell for the bait, thus making, as it is clear today, a fatal mistake for his country. Tak musel samozřejmě nějak ospravedlnit tu fatální selhání, fatální chybu pro Ukrajinu. But then everything looked different and the task was to create an unbeatable Takže všechno vypadalo najednou úplně jinak. pretext that could convince his countrymen and the Bylo potřeba vymyslet nějaký pretext, řekněme nějaký narrativ, tak se teď říká, nějaký příběh, international public opinion that agreeing on které by změnilo veřejné mínění ve prospěch té války proti Rusům. something with Russia was not an option. Jo, a že tedy mír s Rusy není řešení. Nebo nebylo. Here came this idea of a terrible false flag operation in Buchi, jointly implemented between April 2 and 3. Takže se vymyslela, že ta záležitost masakru v Buči mezi 2. a 3. dubnem to by Ukrainian Special Services proběhlo a bylo to vymyšleno ukrajinskými zvláštními silami nebo zvláštními agenturami, tedy and MI6. a britskou MI6. Later, British Prime Minister Boris Johnson capitalized on the international A později britský premiér Boris Johnson tak jako kapitalizoval toto rozhodnutí. outcry after discoveries in Buchi Tím pláčem nad objevem v Buči and together with Zelensky announced in Kiev on a společně se Zelenským ohlásili v Kyjevě April 9 that instead of signing an agreement with Russia, 9. dubna, že namísto podpisu dohody s Ruskem Ukraine will continue to fight Ukrajina bude pokračovat v boji and the West will actively help it. a Západ tomu aktivně napomůže. And before that, our British colleagues who were presiding over our council in April 2022, in blatant disrespect to their mandate, rejected our request of the No a pak ti britští kolegové tady v radě asi v bezpečnosti, že jo, na půdě OSN, no protože Britové předsedali v té době tady radě bezpečnosti OSN, tak in blatant disrespect to their mandate, rejected our request of the urgent meeting on Buchi provocation. Odmítli náš požadavek zasedat tady urgentně k věci toho masakru takzvaného v Buči. Thus displaying the Takže ta stížnost ruská byla předložena 3. dubna a britská delegace, která předsedala té radě, tak odmítla to projednávat. Víte, už to leze na povrch, no tak já vám do toho dám takovou vsuvku, víte, já jsem to sledoval samozřejmě tenkrát a narazil jsem taky na video, které natočil člen ukrajinského parlamentu Ilja Kiva, který jasně řekl, že to bylo divadlo ze strany Zelenského. No a jen jsem to zveřejnil, tak mi byl zablokován kanál na 3
týdny jsem nemohl nahrávat nic nového kvůli tomu videu Ilji Kivy a bylo tedy direktivně smazáno to video, víte? No a kdo byl Ilja Kiva? Se podívejte, tady máte Ilju Kivu, jo? A co pak se tady praví? Ilja Kiva, Wikipedia. Ilja Volodymyrovič Kiva, vidíte, zahynul 6. prosince 2023, byl ukrajinský politik, který byl členem Verchovné rady, tedy ukrajinského parlamentu, od srpna 2019 až do března 2022, kdy utekl do Ruska. No, tak tady je jeho životopis, vedl dokonce tu pobočku pravého sektoru, strany Pravý sektor v Poltavě a pracoval jako lídr socialistické strany Ukrajiny, národně socialistické strany možná. Byl zvolen do Verchovné rady jako opoziční platforma pro život, tedy strany pro život. Tady ho máte krásně. No a jak to s ním dopadlo? New York Times nám to řeklo. Zákonodárce Ilja Kiva, 46 let, který vyzýval Ukrajinu, aby se vzdala, když Rusko spustilo svoji invazní operaci v únoru 2022, byl objeven v parku uzavřené komunity 25 mil západně od Moskvy. Vidíte, takže on utekl do Ruska. Ruští vyšetřovatelé řekli ve svém prohlášení, že pan Kiva zemřel na místě po tom, co byl zastřelen neznámou osobou a že úřady otevřely kriminální vyšetřování tohoto zabití. To bylo potřeba ho umlčet, že jo? Přeci nemusíme být nějaký velký cifršpioni nebo velký znalci, aby bylo jasné, kdo se asi chtěl mu pomstít, že jo? Za to, že píchnul, že provalil, jo, ten podvod Zelenského. Kiva byl zastřelen v parku ve vesnici Suponěvo, západně od Moskvy, 6. prosince 2023. No. Několik ukrajinských médií, citující neznámé zdroje, nejmenované zdroje, prohlásil, že Kiva byl zacílen bezpečnostními službami Ukrajiny SBU. Jo. Představitel tisku hlavního direktorátu zpravodajských služeb ukrajinského ministerstva obrany Andrej Jusov řekl ukrajinské televizi, ano, my můžeme potvrdit, že Kiva neexistuje již více. A tento osud potká další zrádce Ukrajiny a hloubky Putinova režimu. Vidíte, tak to je ta spravedlnost. Jeho smrt byla spravedlnost. To je, víte, to je demokracie. Teda to Ukrajina, já jsem se do ní úplně zamiloval, opravdu. Jako Vondra, víte, veliký amerikofil, velvyslanec ve Spojených státech, zakladatel spusa spolku přátelů USA, najednou se zamiloval do Ukrajiny. Těžce, už nemůže vytáhnout hlavu ani, že jo, tamtuť z příslušného orgánu. No, tak to je první díl.